Dovolte mi, abych vás přivítala z tohoto krásného místa, a to z naší zvoničky. Zvonička byla vždycky symbol radosti a štěstí. Naše zvonička je tady krátce, je tady 2 dny, včera dostala požehnání od otce Pavla a je pro nás znakem, symbolem hojnosti, klidu, míru, zdraví a pevně věřím, že nás bude ochraňovat. V minulé reportáži spolek Milovčánek připravil pro děti mikulášské dílničky a nadílku. Dalším adventním setkání v Milovicích je vánoční jarmark. V naší malé krásné obci máme takový hezký zvyk a to je ten, že se tady vždycky na první advent potkáme. Letos je to o to hezčí, že se děvčata ze spolku Milovčánku postarali o vánoční jarmark. A já bych jim tímto chtěla velmi poděkovat. Oslovili naše myslivce, hasiče a ostatní dobrovolníky. Všichni zmínění, včetně spolku Milovčánek, si připravili svůj prodejní stánek. Náš stánek nabízí hlavně výrobky, co vyrobili děti v kroužku tvoření. Jsou tady bomby do vany šumivé, ozdoby vánoční na stromeček, máme tady náramky, přívěšky, svícny a podobně. Jak dlouho se to s dětmi tvořili? 4/4. Co tady dneska připravujete? Dneska děláme tady škvarečky z divočáka, je tak? Divočáka, ano. A za koho vlastně dneska tady jako budete prodávat, nebo koho tady budete dneska, koho dneska představujete? My podporujeme myslivce mysliveckého sdružení Palava Pavlov, takže máme divočáka, bude gulášek z divočáka, jak říkal tady kolega, škvarky z divočáka a nějaké ty medailonky si uděláme ještě. Myslivci nejenže vařili, ale mysleli také na děti. Pro ty nejmenší tady máme připravený takový krmeleček, kde se můžou seznámit, co se do toho krmelece může dávat, seno, zrní. Tady máme vystavené nějaké paroží, konkrétně dančí paroží, ze srnce tam je a tady máme tetřev hlušec a na druhé straně bažant. Co tady dneska za hasiče připravujete? Připravujeme teď melu kouže na tlačenku. A máme tu vlastně ovar, maso a bude polévka ještě. Tak protože zima nám konečně udeřila, tak tady mám pro děti hlavně starší i mladší čepice s nákrčníkama z mojí tvorby. Takže to všechno vlastně šijete sama a kde berete inspiraci? Tak inspiraci většinou na internetu a látky taky objednávám z internetu, jaké se mi líbí. Také kváskové langoše z Pavlova či dárkové předměty od Břeclavy, to všechno bylo připraveno pro místní občany. Samozřejmě nechybělo ani vystoupení Milovčánku pod stromečkem a slavnostní rozsvícení stromečku s pohádkou. Máme takový pojízdný stánek a jezdíme takhle jako po akcích. Toto je jako jedna z prvních akcí, kde jsme. Dneska jsme si připravili kváskové langoše, je to vlastně z kvásku dělané těsto. Výjimečné je v tom, že není tak jako tučné, jako klasické langoše, ale lehce stravitelné. Jak vás napadlo sem přijet? Byli jste osloveni nebo jak to vzniklo tady ta spolupráce? Byli jsme osloveni jako poprvé. My jsme nyní sem zašli na stánek, kde jsou krásné ozdobičky a různé výrobky a zeptáme se tady paní, takže odkud jste přijela? Dobrý den, od Milovic kousek. Co tady dneska nabízíte? Různé adventní svícny, věnce na dveře, minerální náramky a výrobky z umělého kamene, makramé, no prostě všeho, v chuť. Je to váš koníček nebo kde berete inspiraci? Inspiraci většinou na internetu, někdy si vymyslím něco sama a spíš ten internet, jakože takhle, co se mně líbí, tak si to ještě tak zkombinuju po domácku, po svojem. Ráda bych popřála všem našim občanům klidné, krásné prožití svátku. Nejenom to, jak se těšíme, jak budou naše děti rozbalovat dárečky, ale i všem prarodičům, jakou mají radost z toho, že se jim sejde celá rodina. Dovolte mi, abych popřála současně všem našim známým, partnerům, družebním obcím, aby prožili krásné, spokojené vánoční svátky.